Do tohoto výběru bylo zařazeno 74 autorů, to znamená, je tady vystaveno 74 fotografií. Z celkového počtu fotografií Zlatého fondu, která obsahuje 220 autorů. Si našel nové místo a je uložený u nás v archivu Czech Photo Centra. Já jsem hrozně ráda, protože to se mi plněj sny. Byli jsme rádi samozřejmě, že teda se do toho Zlatého fondu zapsala jména, jako je Vladislav Sitenský, jako je Václav Kochola, jako je Dáša Hochová, jako je Josef Koudelka, Tonda Kratochvíl. Já budu moc ráda, když jo, ať se nám společně podaří vlastně vybudovat novou sbírku, která tady zůstane u nás v archivu a zanecháte tady stopu